Dobrý den, přátelé. Máme tu první pondělí posledního měsíce letošního roku. Dnešní den, 4. prosince, je 338. Takže do konce roku do Silvestra včetně nám zbývá pouho pouhých 27 dní. A 4. prosince má svátek Barbora, přičemž variacemi jména Barbora je Bára či Barbara. A zdrobněle se barboře říká například barborka, baruška či barunka. Anglická varianta jména je již zmiňovaná barbara, ruská mutace pak varvara a maďarská borbála. Ženské křesní jméno barbora, stejně jako barbara nebo bára, je řeckého původu. Vzniklo z řeckého slova barbados, které se dá přeložit jako cizinec či cizinka. Užívá se také ve významu člověk, kterému nejde rozumět. Vykládá se i jako brepta a stejný význam má i slovo barbar. Za zmínku stojí, že na její svátek, tedy dnes, se v období před Vánocemi řežou větvičky tzv. barborky, aby v teple do Vánoc krásně vykvetly. Takže kdo nějakou ještě neuřízl, honem lucernu do jedné ruky, kudlu do druhé a horá na větvičky třešní nebo vyšní. Důležité je je řezat šikmo a šup s nimi do vázy plné vody a postavit je do nepříliš teplé místnosti. Pak je třeba odhadnout ten správný čas a někdy mezi pátým až dvanáctým dnem před květem je přenést do tepla, kde krásně pokvetou. Původně připomínají i právě proběhnuvší zimní slunovrat, který v konečném důsledku způsobí zánik zimy a příchod dalšího květy ozdobeného jara. Dle pověry to také může znamenat, že se dívka, které barborka vykvetla, do roka a do dne vdá. A pokud jste se pozastavili nad tím, že slunovrat je až 21 tak je třeba vzít na vědomí přechod mezi juliánským a gregoriánským kalendářem. Barbor je prý u nás 57 201 a jsou co do oblíbenosti na 53. místě a podle dostupných statistik to vypadá, že nejvíc budou ořezané větve třešní a vyšní v okolí Černošic, protože tam prý je Barbor nejvíce. A spolu s Barborami dnes také slaví ty, které mají v křesním listě některou z mutací tohoto jména, například Bára či Barbara, ale také Babeta. A dnes je navíc Mezinárodní den Bank. Tak se přesuňme k našemu malému historickému okénku. V roce 1110 syrský přístav Saida nebo také Sidon se vzdal křižáckým vojskům. V roce 1154 na papežský stolec usedl jediný papež anglického původu, Hadrián IV. Roku 1489 bitvu obazu vyhráli Španělé, kteří získali zpátky od Maurů. V roce 1534 sultán Sulejman I. nádherný ve válce s Perskou říší dobil Bagdád a připojil Mezopotámii k Osmanské říši. Roku 1644 v průběhu třicetileté války byla ve Westfalském minstru zahájena diplomatická jednání mezi Francií, Španělskem a Švédskem týkající se ukončení války. 4. prosince 1808 Napoleon Bonaparte obsadil Madrid. Téhož dne ve Španělsku zrušil inkvizici. A v roce 1952 zakryl velký smok Londýn. V roce 1955 bylo založeno město Havířov, které, jak známo, leží na severovýchodě republiky. A v roce 1970 v Boubínském pralese spadl král smrků, což byl největší ze smrků v Národní přírodní rezervaci Boubínský prales na západním svahu hory Boubín. Přibližně 440 letý stepilý smrk stál v tisících metrech nad mořem, měl měřený obvod kmene 508 cm při průměru 162 cm, výšku 57 m a 60 cm a objem necelých 30 m kubických. Ve špici koruny byl vychýlen od osy o 11 metrů. Ke stáří byl strom napadem Václavkou a vyhnilý, hniloba byla příčinou rozšíření kmene upaty. První živé větve rostly ve výšce 25 metrů, nejdelší 6,5 metru až ve výšce 39 metrů. Smrk uschl v roce 1969 a 4. prosince 1970 padl při Vychřici. A mám tu rok 1977, kdy se prezident Středoafrické republiky Jean Bédl Bokasa korunoval císařem. A v roce 1989 byly zrušeny výjezdní doložky, což umožnilo československým občanům vycestovat do ciziny pouze s platným cestovním pasem. V roce 1996 byla v USA vypuštěna planetární sonda Mars Pathfinder, která dopravila první vozítko na Mars. No a před dvěma lety, v roce 2021, erupce stratovulkánu Semeru na ostrově Jáva si vyžádala nejméně 69 lidských životů. Z našeho malého historického okénka bychom mohli ještě chvíli pohlížet do minulosti, ale pojďme dál, protože na řadě jsou pranostiky. Jsou dny, kdy pranostiku nemáme žádnou ale jsou dny, kdy jich je spousta, jako například dnes. Pro dnešek jsem jich napočítal osmnáct a všechny se vztahují jak jinak k Barboře. Tak za všechny jen tři. Ta první říká, je-li kačenka naškrobená, je Baruška ucouraná. Druhá praví, jaké počasí na svatou Barboru, takové bývá celý advent. A ta třetí, Jeli na Den svaté Barbory mnoho jinovatky na stromech, bude hodně ovoce v budoucím roce. A víte co, já přidám ještě jednu. Když je Barbora ucouraná, bude svatý Štěpán na ledě. Tak a teď už zbývají jen teplotní rekordy. V roce 1855 bylo celých minus 16 stupňů Celsia, za to v roce 1961 plus 13,8 stupně. Tak to bychom měli úvod za sebou a my se můžeme směle pustit do vod mediálního prostoru. Jako první tu mám připravený vzhled RU. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg prohlásil, že bychom se měli připravit na špatné zprávy z Ukrajiny, a přesunul v uvozovkách těžká operační rozhodnutí na Kiev. Bílý dům naopak upozornil, že USA docházejí šeky v šekové knižce. Na tomto pozadí Berlínem podporovaný kijevský starosta Vitalij Kličko otevřeně kritizoval Voldymira Zelenského. Proč Západ začal Zelenskému vyčítat všechny minulé i budoucí neúspěchy na frontě? A jak budou USA a EU hrát na vnitřní ukrajinský rozkol? Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg se domnívá, že bychom se měli připravit na špatné zprávy z Ukrajiny. Tento názor vyjádřil v sobotu v rozhovoru pro německý televizní kanál Das Ernste. Války se vyvíjejí postupně, musíme však Ukrajinu podporovat v dobrých i špatných časech, zdůraznil a dodal, že zásadně zvýšení výroby munice. Zároveň připustil, že země na to nejsou schopny uspokojit zvýšenou poptávku po nich. Ukrajina se podle generálního témníka nachází v kritické situaci, uvedla agentura TAS. Na otázku, jak by mělo velení v Kijevě v takové situaci postupovat, však neodpověděl. Nechám na Ukrajincích a jejich vojenských velitelích, aby učinili tato obtížná operační rozhodnutí, podotkl Stoltenberg. Bude velmi obtížné poskytnout Ukrajině vojenskou podporu, pokud americký kongres neschválí dodatečné prostředky, přiznal koordinátor strategické komunikace v Radě pro národní bezpečnost Bílého domu John Kirby. Úředník dodal, že USA docházejí šeky v šekové knižce. Nedávný průzkum agentury Associated Press v USA ukázal, že téměř polovina američanů se domnívá, že se na Ukrajinu vynakládá příliš mnoho peněz. Proti pomoci Kijevu se staví také stále více republikánů. Také evropské země mají problém přesvědčit své občany o nutnosti poskytnout Ukrajině finanční a vojenskou podporu, potvrdila zástupkyně šéfa Evropské komise pro evropské hodnoty a transparentnost Věra Jourová. Na samotné Ukrajině sílí v uvozovkách proti zelená lobby, kterou vede kijevský starosta Vitalý Kličko a šéf ukrajinských ozbrojených sil Valerij Zalužný. Kličko potvrdil, že Ukrajinci důvěřují Zalužnému více než Zelenskému. Takové závěry vyplývají z výsledků průzkumu sociologické skupiny Rating. Úroveň důvěry v Zalužného dosahuje 82% a Zelenského 72%. Pokud Zelenského ratingu není překvapivý, lidé vidí, kdo je efektivní a kdo ne, uvedl kličko. Zelenský platí za chyby, které udělal. Bylo tam příliš mnoho informací, které neodpovídaly realitě, řekl kličko. Ukrajinci se podle něj ptají, proč nebyla země na konflikt lépe připravena, z jakého důvodu Zelenský do posledního dne popíral možnost plnohodnotných bojů a jak se ruská vojska mohla tak rychle přiblížit ke Kijevu. Kličko také vyjádřil podporu vechnímu veliteli Afu Valerii Zalužnému, který označil situaci v konfliktu za patovou. Kijevský starosta řekl, že generál řekl pravdu, ale lidé ji nechtějí slyšet. Na tomto pozadí dochází k veřejnému zhoršení vztahu mezi Zelenským a Zalužným. Důvodem byla Zalužného esej v časopise Ekonomist, kde konstatoval nemožnost Afu dosáhnout krásného průlomu a v důsledku toho přechod do pozice fáze války. Zelenský tento názor vechního velitele Afu spochybnil a jeho kancelář obvinila Zalužného z vyvolávání paniky na západě polovině listopadu již rada obvinila zalužného ze selhání proti ofenzívy. Také týdeník Ekonomist napsal, že otevřený konflikt v ukrajinské vládě byl předvídatelným výsledkem proti ofenzívy, která neproběhla podle plánu. Ukrajina již dříve prodloužila válečný stav a všeobecnou mobilizaci, kvůli čemuž se nebudou konat prezidentské volby plánované na jaro 2024. Současně bylo oznámeno, že Zelenský chce volby stále uspořádat, ale nebudou vyhlášeny, dokud nebudou záruky zalužného neúčasti, napsal server strana.ua s odvoláním na zdroj z ukrajinských politických kruhů. Noviny vzgrad se zabývaly tímto skandálem mezi vojenským a politickým vedením Ukrajiny. O změně globální psychologie ukrajinského konfliktu jsem již psal – tato změna se nešíří jen na západě, ale do jisté míry vychází ze západu samotného, který je spolu s Kijevem přímým účastníkem a stojícem ukrajinské krize. Uvedl v této souvislosti předseda Rady Federace pro informační politiku a vztahy s médií Alexej Puškov. Podle něj ještě před půl rokem nebylo možné ze Stoltenberga vymáčknout uznání, že se konflikt vyvíjí pro Ukrajinu ztrátovým směrem. Na pozadí tohoto prohlášení vypadá výzva čiperného Stoltenberga k pomoci Ukrajině v dobách dobrých i těžkých časech jako konstatování, že těžké časy již nastaly a pravděpodobně neustoupí. Ukrajina a s ní i západ vstupují do období týlových bojů, uvedl senátor na svém kanálu Telegram. To se dalo očekávat, kievská protiofenzíva se zadrhla – Sankce západu nezabrali, globální jich se nepohnul. Krize na Blízkém východě ještě více zamíchala kartami, dodal poslanec. Zde je ovšem třeba připomenout, že sám Stoltenberg sebevědomně Ukrajinu nastavil tak, že může Rusko pojazit, ba co víc, musí zvítězit. Slíbil, že západ Kiev neopustí a tak dále. A nyní by se za tato slova měl zodpovídat. Místo toho jednoznačně poukazuje na to, že je to na tonoucích, aby zachránili tonoucí. Celkově za to to byli evropští a američní představitelé, kdo učinil konečné rozhodnutí o protiútoku a dalších významných krocích. A nyní to vše přenesli na Ukrajince, poznamenal politolog Vladimír Kornilov. Obecně tuto taktiku přijali téměř všichni, kteří poslední dva roky připravovali Kyjev na vítězství a nepřipouštěli ani možnost, že by ukrajinské vedení usedlo k jednacímu stolu s Moskou a teď říkají, je to výsadní právo Kieva. Ve Spojených státech se v politických kruzích také říká, že Američané by své vojáky do útoku za podmínek, v níž bojují ukrajinské ozbrojené síly, neposlali. To vše vyvolává u západního vedení řadu nepříjemných otázek. A jak na ně odpoví? Tak to na ně odpovídají. Všechny otázky Kijevu, řekl. A důležitá otázka zní, kterému ukrajinskému vedení hodlá Západ nakonec připsat neúspěchy na frontě? Armádě nebo civilní správě? Nelze vyloučit ani jedno, ani druhé. Nyní končí první fáze desakralizace Zelenského můžeme pozorovat tendenci obvinovat ho změšování do armády, zbudování autoritářského režimu na Ukrajině. To znamená, že ji začíná druhá fáze, postupný proces demonizace Zelenského. Nedávno vyšel americký časopis Time s malým Zelenským na obálce a v nápisu nad ním je z nějakého důvodu velkými písmeny zvýrazněno nikdo, připomněl analytik. Když začneme hned s obecněním, tak se teď jak Stoltenberg, tak masa amerických a unijních úředníků snaží distancovat od toho, co se děje na Ukrajině. Západ říká, všechny špatné věci, které se tam dějí, se dějí z vůle a rozhodnutí Kieva a vůbec ne kvůli nám. To znamená, že údajně rozhodoval a rozhoduje pouze Zelensky, vysvětlil vojenský expert Michail Onufrienko. Zelensky už oznámil, že AFU bude v zimě pokračovat v ofenzívě a druhý den řekl, že přechází na obranu a bude budovat obrané struktury v délce více než tisíc kilometrů. To už by bylo směšné, kdyby to nebyla tragédie pro miliony lidí. Dovolte mi připomenout, že o něco dříve vystoupil v kongresu mluvčí Pentagonu kontraadmirál John Kirby a řekl, že na rozhodnutí o vojenské podpoře Ukrajiny zbývá méně než měsíc. Vše musí být rozhodnuto do konce roku a konec roku v kongresu jsou katolické Vánoce. Kijev má všude potíže a západ z nich nevidí východisko, zdůraznil Onufrienko. Dříve Německo oznámilo další tranči vojenské podpory Kijevu, která se podobá spíše pomoci dobrovolnické organizaci. Jde o tři traktory, osm nákladních a tři osobní auta, jednu přenosnou anténní stanici. Jinými slovy, Objem pomoci se zmenšuje. S mobilizací na Ukrajině je také vše jasné. Dva příklady. Sumská oblast 8%, Poltavská oblast 10% potřebného počtu mobilizovaných. Připomněl expert. Samozřejmě AFU se zatím nevzdává po rotách a praporech, ale tak jsme ještě nezahájili strategickou ofenzívu. Stále jsme v pružné obraně. A západ teď s hrůzou čeká, co se stane, pokud rusové začnou jako obvykle útočit v zimě. Nevylučuji, že ruské ozbené síly mohou zahájit ofenzívu tam, kde nejsou taková uskupení a obrana, jako na levém břehu Dněpru nebo v Donbasu, například v Černihivské oblasti. To si uvědomuje i na to. Právě o takových špatných zprávách Stoltenberg hovořil podotko. V důsledku toho Západ připisuje Zelenskému odpovědnost za všechna rozhodnutí na frontě, za budoucí opuštění některých osad a území. Jako obvykle za těchto okolností bude Kiev mluvit o vyrovnání frontové linie, za ujetí nejvýhodnějších strategických pozic a tak dále, ale všichni všemu rozumějí. A pak přijde další krok, když Spojené státy a Evropa řeknou, a my jsme nevěděli, jakých zločinů se Zelenského režim dopustil. Všechno k tomu směřuje, protože pro Ukrajinu teď není žádné dobré řešení, předpověděl Onufrienko. Na pozadí všeho, co se děje, vypadají zajímavě prohlášení šéfa Pentagonu Lloyda Austina řekl, že Spojené státy nedovolí Rusku zvítězit v konfliktu na Ukrajině a také označil americkou armádu za nejsmrtonosnější bojovou sílu v dějinách lidstva, uvedl Stanislav Tkačenko, profesor katedry Evropských studií Fakulty mezinárodních vztahů Petrohradské státní univerzity a expert Valdajského klubu. Jsou to zjevné narážky na podobný nedávný projev šéfa Bílého domu Joea Bidena, a to vše leží v hlavním proudu předvolebních prohlášení. Ukrajina spolu s Afganistánem budou hlavními oblastmi předvolebních úderů republikánů proti demokratům. V souladu s tím i toto distancování se odchyb, jejich odepisování na Zelenského a ujišťování, že USA jsou nejsilnější, to je vnitroamerická volební historie, upřesnil. Američané podle plánu Bidenovy administrativy nepotřebují vědět, že Spojené státy prohrály ukrajinskou kampaň tak, jak ji plánovali, jako nástroj k oslabení, zničení Ruska a změně politického režimu v naší zemi. To, co se stalo, bylo pro všechny rozumné lidi logické, ale pro ukrajinské vedení nepředvídatelné. Spojené státy jako hlavní kurátor Kieva se nakonec rozčarovali ze Zelenského a dali zelenou jeho návratu do a nebo jeho úplného odstranění. Poslední kapkou byly zřejmě zprávy, že Zelenský chce na Ukrajině uspořádat volby, ale ty nebudou vyhlášeny, dokud nebudou záruky neúčasti vrchního velitele AFU Valerie Zalužného, domnívá se politolog Volodymyr Skačko. Na tom, že se Kličko postavil na stranu zalužného a otevřeně vystupuje proti Zelenskému, není nic překvapivého. Zelenský po celou dobu svého prezidentství chtěl změnit kievského primátora, aby mohl ovládat zdroje a peníze hlavního města. To se však nepodařilo. Kličko je přece chránencem Německa. A nyní nastal čas, aby Zelenský dostal odpověď. Myslím, že tato konfrontace spěje k cílové rovince. S největší pravděpodobností západ volby na Ukrajině ještě prodá a připravuje k tomu své dva kandidáty, Klička a Zalužného, kteří budou kvůli zdání rozhádáni, ale v první fázi kampaně vytvoří proti Zelenskému jednu pěst. Pokud jde o USA, myslím, že se od pokračujícího tlaku na Zelenského kvůli zdání distancují, protože vše udělají rukou Evropy. A pak začnou podporovat Zalužného. Tímto způsobem bude dodrženo zdání demokratických postupů. No a Zelenský zůstane bez vnitřní i vnější podpory. Celkově Západ začal připravovat upgrade ukrajinské vlády. Schrnul analytik. ČTK posledního listopadu vydala zprávu, Kterou nazvala Špatné zprávy pro Ukrajinu. Spojeným státům dochází peníze na její podporu. Pro americkou vládu by mohlo být po novém roce velmi složité pokračovat v podpoře Ukrajiny, neuvolnili kongres na tento účel dodatečné finance, uvedl mluvčí Bílého domu John Kirby, který vyzval zákonodárce k urychlenému rozhodnutí. Žádost o další miliardy dolarů blokuje Republikánská strana, která chce vyčlenění peněz spojit se zpřísněním imigračních zákonů. Přistávací dáha se krátí, prohlásil dnes Kirby. Myslíme si, že máme čas zhruba do konce roku, než začne být velmi obtížné dál Ukrajinu podporovat. A konec roku přijde brzy, upozornil na tiskové konferenci mluvčí pro otázky národní bezpečnosti. Spojené státy jsou nejvýznamnějším dodavatelem vojenské pomoci do země, která se přes 21 měsíců brání ruské agresy. Na Ukrajinu od loňského února poslali vybavení s odhadovanou hodnotou přes 40 miliard dolarů. To je na 900 miliard korun. Naposledy však kongres na tento účel uvolnil finance do konce loňského roku. Minulý měsíc prezident Joe Biden zákonodárce požádal o dodatečných 61 miliard dolarů na vojenskou i ekonomickou pomoc. Ukrajina potřebuje další zbraně a Česko ji je nepřestane dodávat, prohlásila to předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová-Adamová v sídle ukrajinského parlamentu v Kijevě. Podle předsedy Senátu Miloše Vystrčila si Ukrajina zaslouží další podporu i proto, že proti ruské agresi nebojuje pouze za sebe, ale také za další evropské demokracie. Oba politici se během připomínky výročí Hladomoru z let 1932 až 1933 shodli, že Rusko se stejně jako tehdy pokouší opět zlikvidovat Ukrajince. Ty peníze potřebujeme, řekl Kirby. Kolik prostředků americké vládě aktuálně na podporu Ukrajiny zbývá není jasné. Balíčky vojenské pomoci posílané na Ukrajinu se však postupně zmenšují a bílý dům nedávno uvedl, že je to důsledek průtahu v kongresu. Původně vláda o nové prostředky žádala už v září. Proti další podpoře Kijeva se staví část zákonodárců republikánské strany, která drží těsnou většinu ve sněmovně reprezentantů. Senát, kde naopak mají těsnou převahu demokraté, by mohl o nových prostředcích pro Ukrajinu hlasovat příští týden společně s mimořádným balíkem pro Izrael, který prezident Biden také zahrnul do říjnové žádosti. Republikáni v obou komorách ovšem v posledních týdnech schválení ukrajinské podpory podmiňují s přísněním asilových a imigračních procesů, což je jejich dlouhodobá priorita. Se zástupci Demokratické strany aktuálně jednají o možném kompromisu. Jeho dosažení však zdaleka není jisté, neboť imigrační politika je otázkou, u níž dvě hlavní politické strany roky nenachází společnou řeč. Abychom u těch špatných zpráv zůstali, tak se podíváme do necenzurované pravdy, která má jednu špatnou zprávu pro Spojené státy. Texas zřejmě bude spolu s primárkami v roce 2024 hlasovat o odtažení od USA. Není to zdaleka jen Texas, odkud se již delší dobu ozývají výzvy k opuštění USA. Pokud by se tedy podařil Texit, zřejmě by se zároveň odtehly i další tradičně republikánské státy USA. V Texasu je nicméně volání po samostatnosti o to složitější, že je pod Bidenovou vládou právě tento stát největší obětí nekonečné invaze, která je nyní rekordní v celé historii USA. Odchod Texasu a záhy i dalších států by tak udělal z USA bezvýznamnou zemi, která by rázem ztratila moc, kterou si stále na části světa, včetně EU, pevně drží. Vzhledem k tomu, že se americká vláda řídí k patební neschopnosti, zatímco se po celé zemi zintenzivňují politické a kulturní rozpory, jsou texasané připraveni posunout své dlouho flirtování s otržením na další úroveň, protože se očekává, že se v březnu 24 objeví na celostátním volebním lístku republikánských primárek. V pátek texaské nacionalistické hnutí TNM oznámilo, že získalo tolik podpisů, kolik je potřeba k tomu, aby republikánská strana Texasu zařadila tuto otázku do primárních voleb. Měl by stát Texas znovu potvrdit svůj status nezávislého národa? Státní republikánský výbor strany ve zkratce se schází tento víkend, aby dokončil seznam návrhů volebních lístků. Podle TNM nejsou přání státního republikánského výkonného výboru strany relevantní, protože texaský volební zákon zmocňuje voliče k tomu, aby na hlasovacím lístku umístili návrh na základě sběru podpisů 97 709 texasanů, kteří chtějí. Aby se otázka objevila. TNM uvádí, že jich má více než 102 tisíce. Ve skutečnosti bychom mohli obejít proces návrhu Státního republikánského výkonného výboru strany a donutit stranu, aby tuto otázku umístila na hlasovací lístek, řekl prezident TNM Daniel Miller v pátečním dopise zaslaném Státnímu republikánskému výkonnému výboru. Na podporu návrhu. Zdůraznil, že zahrnutí návrhu se nerovná podpoře odtržení texaskými republikány. Napsal, že návrhy volebních lístků slouží spíše jako prostředek k vyjasnění největších obav republikánských voličů. Snaha o celostátní hlasování o odtržení trvá již několik let. Na stranickém sjezdu v roce 2016 byl předložen návrh vyzývající k celostátnímu referendu všech voličů k začlenění do texaské republikánské platformy, ale byl zrušen výborem stálé platformy. Pozdější republikánské pokusy již byly úspěšné. Sech bude pod větším tlakem, aby dal zelenou návrhu primárních voleb v sobotu vzhledem k přítomnosti dvou bodů v současné texaské republikánské platformě. Bod 33 se zabývá státní suverenitou, tvrdí, že Texas si ponechává právo odtrhnout se od spojených států a texaský zákonodárný zbor by měl být vyzván, aby schválil referendum, které by bylo v souladu. Bod 225. Texaská nezávislost naléhá na zákonodárce, aby požadovali všeobecné referendum o volbách, aby lidé v Texasu rozhodli, zda by stát Texas měl nebo neměl znovu potvrdit svůj status nezávislého národa. Ať už jste pro, proti nebo nerozhodnutí pro Texit, všichni bychom měli být schopni se shodnout na tom, že záleží na platformě, na texaské listině práv a na republikánských voličích, uvedl Miller z TNM ve svém dopise SREC. Republikánské primárky nebudou mít žádnou zákonnou moc, ale určitě z intenzivní diskuzi o této myšlence v Texasu i mimo něj. Separatisté v jiných státech texaské hnutí za otržení bedlivě sledují, protože v něm vidí vlajkovou loď, která, pokud bude úspěšná, urychlí trend jinde. Anonymní netexaský autor zpravodaje Red State Section Substack, který se zabývá nejnovějším vývojem v Texasu, tvrdí, pokud Texas nakonec Unie vystoupí, ostatní červené státy si najednou uvědomí, že ho musí následovat. Pokud Texas vyhlásí budoucí datum nezávislosti, červené státy budou mít na výběr zůstat v Unii, kde dominují modré státy, nebo následovat příkladu Texasu. Vzhledem k tomu, že republikán nemůže vyhrát prezidentské volby bez hlasů volitelů v Texasu, červené státy budou muset následovat Texas, aby se vyhnuli tyranii, zvrácenosti a bankrotu. Té nekompetentní demokratická vláda přinese zbytku USA. A to i v případě, že tyto státy nepodporovaly odtržení, dokud nebyly postaveny před toto dilema. Po odtržení od Mexika byl Texas v letech 1836 až 1845 nezávislou zemí a ekonomicky je dnes mimořádně vhodný pro nezávislost. Je to zdaleka největší producent ropy ze všech států USA, který představuje neuvěřitelných 42% americké produkce, přičem žádný jiný stát nepřekročil ani 10%. Má hlubokomořské přístavy, bohaté zemědělství a je významným centrem špičkových technologií. Na to předchozí se dá navázat lidovým rečením o chcípající kobile a jejím kopání okolo sebe. Řecký portál War News 24 7, tedy 24 hodin denně, 7 dní, napsal. Osudové rozhodnutí na to uvalilo námořní blokádu na Finský záliv a Kaliningrad. 70 tisíc vojáků NATO kolem ruské enklávy. Baltské moře na cestě k úplnému konfliktu. NATO simulovalo okupaci ruských území. Ruské námořnictvo, letectvo a armáda byly v Kaliningradské oblasti uvedeny do červené pohotovosti, protože Moskva se připravuje na rozsáhlý konflikt v Baltském moři. Rusové poznamenávají, že je velmi pravděpodobné, že se nová fronta otevře dokonce v roce 2024. Dvě po sobě jdoucí zprávy ruských služeb hovoří o blokádě NATO v Kaliningradu a ve Finském zálivu, která se neustále rozšiřuje, zatímco NATO v rámci cvičení simuluje okupaci ruských území. Po obvodu ruské enklávy v Pobaltí se nachází celkem 70 tisíc vojáků NATO. Finský záliv je záliv Baltského moře, který se táhne mezi Finskem a Estonskem až k městu Petrohrad. Události v Pobaltí a v okolí Kaliningradu se vyvíjejí tak, že Severoatlantická aliance postupně blokuje ruskou enklávu. Na to postupuje podle této strategie záměrně a krok za krokem uvádí první ruská zpráva o vývoji v regionu. V červnu Spojené státy rozmístili šest jaderných ponorek vyzbrojených balistickými střelami do Atlantiku, čímž poskytli Washingtonu výhodu nad Moskou v případě jaderné války. Západ navíc zapojil po baltské země. Lotyšsko oznámilo nutnost uzavřít Balcké moře pro ruské lodě, Dánsko oznámilo uzavření úžin pro ruské lodě a Estonci Finové a Norové začínají blokovat své hraniční body s Ruskem. Země na to zároveň zvyšují svou přítomnost ve vodách Baltského moře, to vše činí spojení Kaliningradu s pevninským ruskem velmi zrnitelným. Baltská flotila má omezené schopnosti čelit mocnostem západního bloku. Šéf německého ministerstva obrany Boris Pistorius navíc oznámil vyslání tankové brigády do Litvy k blokování oblasti. NATO simuluje blokádu Finského zálivu a okupaci ruských území. Rusové také poznamenávají, že scénáře cvičení svěží vítr 23 nedávají prostor pro dezinterpretaci toho, co se do regionu blíží. Ozbrojené síly členských zemí Severoatlantické aliance zahánily rozsáhlá cvičení s kódovým označením Svěží vítr 23 – Cvičení vede nový člen NATO Finsko, ne bezdůvodně, protože nacvičují akce proti Rusku na severu země. Na severozápadní hranici Ruské federace byla rozmístěna skupina vojáků ze zemí NATO, čítající minimálně 5000 tisíc vojáků z různých států. Cvičení se účastní 30 lodí a 20 letadel. Pozoruhodné je, že ani oficiální scénář cvičení neskrývá jejich agresivní orientaci. Cvičení zahrnují dobytí ostrovů patřících k Rudské federaci, tedy Gogland, Bolšoj Tuters a ostrov Mošný, a dále blokádu Finského zálivu a Kaliningradské oblasti. Jednotky armád zemí NATO potřebují zlepšit své dovednosti při kladení min v Balckém moři, a také v obojživelných operacích. Vojenská hrozba NATO v Kaliningradské oblasti 70 tisíc vojáků. Finsko fakticky uzavřelo pozemní komunikace s Ruskem. Estonsko a Norsko se jejich chystají následovat. Zřejmě jsou tato opatření zaměřena na pokračování realizace západních plánů na zablokování Kaliningradské zvláštní oblasti říkají rusové. Situaci navíc vážně zhoršují prohlášení Skodaně o brzkém uzavření vodních cest pro ruské lodě, stejně jako budování amerických sil a nadcházející cvičení NATO v této oblasti. Je důležité zvážit, co je kolem Kaliningradské zvláštní oblasti. Nasazeny již byly námořní síly NATO, americké jednotky čítající asi 20 000 vojáků, 30 tisíc polských vojáků a 10 tisíc litevců. Do koridoru Suvalky se přesune také 42. tanková brigáda Litva s 5 tisíci vojáky. Celkový počet armád NATO tak dosáhne asi 70 tisíc vojáků připravených obsadit Kaliningrad a jeho okolí. Je pravděpodobné, že v první fázi se na to pokusí zničit síly balské flotily, systémy protizdušné obrany, ruské letectvo a důležitou infrastrukturu. Poté bude následovat útok pozemních jednotek ze severu a jihu s cílem zabránit průlomu z východu silami skupiny RGV k osvobození blokované enklávy. V současné době probíhá posilování 12. a 16. polské divize, která se nachází nedaleko Kaliningradu. Poláci dostanou tanky K2, samohybná děla K9 a Krab a také HIMARS MLRS a RAK. Polské formace navíc provádějí cvičení, která stále více simulují vojenské operace. V únoru až březnu 2024 proběhnou velká cvičení NATO, během kterých budou západní jednotky provádět bojovou koordinaci. Pak budou pravděpodobně realizovány plány na dobití Kaliningradu, aby se eliminovala v uvozovkách hrozba pro severovýchodní stranu aliance. Uzavírají rusové. Poprvé také uvádějí datum. Na zbývajících 20 minut pojďme domů. Mám tu skrytou pravdu. Lipánek uvedl do funkce novou generální kulturní ředitelku. Nějaký Pánek, nebo snad Jurková, čertví. Tak co pak jsme se od ní nedávno dozvěděli, abychom byli v obraze? A kde se vylíhla? Jitka Pánek Jurková vedla v letech 2017 až 2023 České centrum v Bruselu. Dalo by se o ní říci, že je to další angažovaná eurosoudružka. Ale více řekne její proslov, vlastní úsudek si udělejte už sami. V rozhovoru mluví o trademarku Česka, o ochranné známce, o rozdílu mezi kulturní diplomací a propagandou nebo o tom, jak ukrajinská sochařka se svým dílem poslala i peřiny uprchlíků. To je také trademark Česka? Expertka v současné době píše v autorském tandemu knihu o české kulturní diplomacii, v minulosti připravila podcastovou sérii Jazzmen versus Špioni o tom, jak kultura vstupovala do mezinárodních vztahů i válek v minulosti. Ještě donedávna bychom řekli, že kulturní diplomacie v současnosti už jenom civilní věc, a to zejména v Evropě. Ruská agrese proti Ukrajině to ale změnila. Sama jsem sledovala s velkým respektem, jak Ukrajinci po invazi výborně reagovali i na polikultury, říká pánek Jurková. Možná má na mysli kulturní frontu na Ukrajině, co oslavovala úžasného střelce, kijevský duch a 40 se střelů letadel, aby se následně zjistilo, že to byl totální podvod, lež a ukrajinská dezinformace. Nebo snad, jak nám politici a kulturní fronta nadšeně prezentovala hrdiny z Hadího ostrova, jak ani před smrtí nestratili ukrajinští vojáci odvahu a poslali neohroženě ruskou vojenskou loď do prdele. Prezident Volodymyr Zelenský jeho a dalších dvanáct vyznamenal posmrtně. A pak se stal zázrak. Vojáci všech třináct jsou opět naživu. Sama jsem sledovala s velkým respektem, jak Ukrajinci po invazi výborně reagovali i na polikultury vyzvýše, nebo spíš se zřejmě na něco už déle připravovali. V roce 2019 vznikl Ukrainian Institut obdoba českých center. V Praze byli Ukrajinci dokonce získávat know-how, jak budovat kulturně diplomatickou infrastrukturu, vykládá pánek. A nebo Jurková. A nebo snad oba dva. No a to je všechno, co musíte o další expertce, eurosoudružce, vědět. Zda má také něco mimo bruselské angažovanosti v hlavě, se nedá zatím zjistit, protože ty fráze zvládne kdokoliv inkluzivní. A když jí tam navíc nainstaloval Pirát Lipánek, není to pro ní zrovna nejkvalitnější doporučení. Je tu dnešní předposlední příspěvek. Silnice, sníh a fotbal Čas od času zabrousím do sportovních vod, takže dnes je ten čas, kdy se tak opět stalo. Včera jsem si přečetl, že bylo odloženo šest zápasů Fortuna ligy ve fotbalu kvůli nespůsobilým terénům. Je to celkem pochopitelné díky slušnému, pro někoho, kdo musí uklízet chodník neslušnému množství sněhových srážek. To je na úvod toho, co se kolem toho pak dělo. Kvůli velkému množství sněhu, který ani během noci nepřestal padat, je utkání pro Slávy, jež se mělo hrát v rámci 17. kola Fortuna ligy, dnes v 18 hodin odloženo na neurčito. Uvádí se na stránkách Zlína. To bylo v sobotu. Slávia měla hrát ve Zlíně a podle svého šéfa Jaroslava Tvrdíka žádala o odložení duelu už v sobotu před odjezdem z Prahy, ale neuspěla. To uvedl na svém profilu na sociální síti X, což je bývalý Twitter. Slavia požádala ligovou fotbalovou asociaci z důvodu nebezpečné cesty pro autobus a vozidla klubu a našich fans – z důvodu obavy o zdraví hráčů a regulárnost soutěže o odložení zítřejšího zápasu ve Zlíně. Naše žádost byla zamítnuta, takže v 16 hodin vyrážíme. Poté ještě na této síti napsal, že za hodinu urazili 1,40 km. Ve tři čtvrtě na tři odpoledne, v sobotu samozřejmě, Ligová fotbalová asociace tvrdí, že žádnou oficiální žádost v tomto směru neobdržela a dále sděluje, že zároveň je potřeba jasně říci, že Ligová fotbalová asociace v posledních dnech kvůli počasí detailně a pečlivě sleduje dění na všech stadionech a Zlín není výjimkou. Současný stav hrací plochy je na letné vyhovující k odehrání zápasu se Sláví a dle předpovědi počasí by se na tom nic měnit nemělo ani v neděli. Do startu utkání navíc zůstává více než den. K tomu v neděli dopoledne o půl jedenácté přidal na stejné síti jedovatou poznámku i ředitel strategické komunikace Slávě Jakub Splavec. Od pátku bylo jasné, že to na většině stadionů prostě nepůjde. V zájmu ochrany zdraví hráčů, zachování regulérnosti pro všechny zúčastněné, nezničení už tak zkoušených hracích ploch a atraktivitu pro fanoušky na tribunách i u televizních přijímačů, jsme se to snažili vysvětlit těm, kteří mají za úkol řídit ligu. Ti samí lidé nechali naše kluky odjet do zlína s tím, že druhý den dopoledne zápas odloží. Místo toho, aby se řídili racionálním úsudkem, hráli si na meteorologii a byrokratické mravokárce. Výsledek, ať si každý zhodnotí sám. Šťastnou cestu zpět klukům a fanouškům, kteří už ve městě jsou. Jinak už fakt nemám slov, píše Slavec. Že je ligová fotbalová asociace prohnilé doupě, O tom mnozí vůbec nepochybují, a zase jen ukázala, že je vysoce nekompetentní. Už jen proto, že ji vůbec nezajímá, jak budou po 90 minutách antifotbalu vypadat trámníky. Nejspíše budou muset kluby udělat znovu. Ale nakonec, když se na to podíváte s nadhledem, tak zjistíte, že je vše v naprostém pořádku. Hokej se hraje v květnu a fotbal v prosinci. A tady se opět a znovu otevírá prostor pro Brusel. Myslím, že by měl přijít s nařízením, že od příštího roku budou muset mít všechny stadiony v první lize zatahovací střechu a problém bude vyřešen. A mohou to podpořit masivními dotacemi. Dovolím si poznámku nakonec k cestování autobusem v tomhle marastu. Z Prahy do Zlína je to 300 kilometrů. A z toho, že Slávě měla problémy s cestováním v tomhle marastu, je mediální hit. Ovšem, co pak mají říkat chudáci hokejisti ze Sokolova, kteří hráli v sobotu ve Frýdku místku, kam to mají bratru 525 km, z toho cirka dvě třetiny po stejné trase. Čas se pomalu ale jistě nachýlil, a máme tady poslední komentář, jehož autorem je Jindřich Kulhavý. Občas se lze dozvědět více. Mainstreamová a proliberální média nás neustále zásobují množstvím lží. Otevřete si například seznam, který býval kdysi v celku čtitelný a vše týkající se Ruské federace popisuje tragickou situaci v této velmoci – Ruská ekonomika padá, doplácí na ruskou agresivu či Ukrajině, Putina nikdo nemá rád a za všechno může, odvrací se od něj všichni blízcí a věrní, válku prohrává. Přitom opak je pravdou, která vykukuje ze všech stran tam, kam liberálové a manipulátoři z těchto médií prostě nedosáhnou. Navíc rusové daleko více spojují a národní hrdost z nich čiší na každém kroku. Rusko je v současnosti mnohem kompaktnější, jeho ekonomika roste a utáhne i zbrojení potřebné k zachování samostatnosti, získalo mnohem významnější postavení, než si novináři a naši politici jsou schopni uvědomit. Jen výjimečně občas někdo před pravděpodobným vyhazovem dokáže lehce naznačit realitu aby nás lidé nesnášející z různých důvodů Rusko a nechápající, že vývoj za posledních 30 let a turbulentní doba z této země dávno vytlačili většinu sovětských manýrů a především z velkých měst se staly moderní světové metropole, podívejme se na jiné sféry. I liberálové vidí, kam se sune celá Evropa. Přestože nám předkládají dílčí úspěchy v Postupu Green Dealu a snaží se nás přesvědčit o správné cestě. Přemýšlející člověk musí vidět, že zatímco východ ještě stále žije v jistém souladu s přírodou a logikou, západ se snaží je ohýbat. A taky mainstream už občas přinese zprávy o tom, že všechno to zelené přemýšlení je kontraproduktivní. Připomeňme si pár skutečností popsaných v médiích. O nich nelze tvrdit, že by byla nestraná. Volkswagen je nekonkurenceschopný a propouští tisíce zaměstnanců. Důvodem je sázka na elektromobilitu, která se vymkla kontrole. Zákazníci oni nestojí, často se vrací zpět k spalovacím motorům a investice do vývoje elektroaut byly natolik vysoké, že koncern už nestačí konkurovat především čínským automobilkám. Mezitím naše pomatená a stát zadlužující vláda začala poskytovat slevy na koupy elektromobilů podnikatelským subjektům. V progresivním Německu dojde k vyhlazování energetických špiček a nebude v nich možné dobíjet elektromobily, pouštět klimatizace a přijdou další omezení. Důsledky idiotského rozhodnutí vypnout jaderné elektrárny a omezit uhelné tak přišly rychleji, než kdokoliv čekal. A to v době podpory elektromobility. Tímto dostáváme odpověď na otázku, je-li demence programovatelná. Sněhová kalamita poukázala na rizika spojená se spoléháním se na obnovitelné zdroje energie. Namrzlé vrtule větrných elektráren a sněhem zakryté solární panely nefungují. Bude-li se toto počasí projevovat častěji, Budeme nuceni se buď smířit s absencí dostatku elektřiny, nebo prostě v zimě zmrzneme. EU se totiž snaží zakázat jak plynové kotle, tak i ty na tuhá paliva a vše ostatní, co má komín. Ekologie přesto dostává na frak a to i díky prosazování elektroaut zatěžující v reálu svět mnohem více, než je připouštěno. V západní Evropě dochází ke snižování nejvyšší povolené rychlosti ve městech, většinou na 30 km za hodinu. Frankfurt se však utrhnul a šel na 20 km za hodinu. Tady evidentně nejde o ekologii, ale zjevně se jedná o snahu zrušit lidem možnost přemístovat se vlastními vozidly. 15-minutová města či oblasti se stávají realitou, protože stihnout například tréninky dětí v různých částech města už nebude možné. Městská hromadná doprava není srovnatelná alternativa a nikdy nebude. Táhat v ní hromady tašek v případě obchodníků či stavebních firm i materiálu a zboží je prostě nemožné. Utahování smyčky pokračuje. Vakcinace proti covidu vakcinací nebyla, a šlo možná o ohrožení zdraví těch, kteří ji podlehli. Jde zatím o kuse informace, které jsme však přinášeli už před léty. Polsko odstoupil od nákupu těchto preparátů, za což mu hrozí arbitráž. Kontrakty podepsané Lejnovou údajně nadále platí a jdou z našich kapes. Poláci se vzepřeli. Z domácí scény Fiala podpoří opět našimi penězi pokračování v Green Dealových změnách, což prohlásil v souvislosti s konáním summitu o klimatu konaném v Arabských Emirátech. Půjde o další miliony eur vytažených z děravé státní pokladny. Paradoxem se stalo letadlo zamrzlé v Německu na letišti, kterým se na místo konání akce jednající o globálním oteplování měli dostavit další účastníci. To vše v době, kdy je Evropa pod sněhem a plocha lidovců v Antarktidě na svém dlouholetém maximu. Evropský parlament chce okleštit národní svrchovanosti jednotlivých států natolik, že si toho všimnula i proliberální média a politici. Média většinou tuto skutečnost zmiňují okrajově, politici polknuli na prázdno a u nás mlčí, jen kalousek to nahlas schvaluje. Na tohoto grázla velký pozor, chce se vrátit do politiky. Škod už udělal mnoho. Situace v České republice je natolik tristní, že se v parlamentu jiskří. Stanjura z minulosti na Opavsku nenáviděný pro defraudaci veřejných peněz chtěl fyzicky napadnout Babiše, který na skutečnost spojenou s přeleváním státních peněz do vlastních kapes v rodině Stanjuru upozornil. Dostáváme se tak na úroveň politické kultury, kde v rozvojových afrických či postsovětských azijských zemích. Kontrast mezi přesvědčováním pěti koalice o provádění správných kroků vedoucích k ozdravení české ekonomiky a realitou je obrovský. Stávka učitelů. Mimochodem, podílející se na manipulaci smyslí mládeže, představující si naivně, že jim začíná krásný život pod vlajkou EU a v čistém ovzduší, a dalších odborářů byla marným pokusem něco změnit. Nicméně, zdravotnictví kolabuje, léky chybí, průmyslové a potravinářské firmy končí nebo se stěhují, zemědělci marně čekají na slíbenou státní podporu supermarkety zdražují i už tak drahé a nekvalitní potraviny, ceny energií letí nahoru. Křetínského a tykače neodsuzujte, dělají to, co jim stát umožňuje. Do toho jsme posledními mohikány v dotování Zelenského a Ukrajinců u nás. Vstoupají daně a rok 2024 bude pro občany tím nejdražším, který generace od vzniku Československa zažili. Pěti koalice je soubor všeho schopných lhářů a naopak neschopných hospodářů. A pozor, mladý Soroš navštívil Petra Pavla, což může být varováním před dalším stoupajícím vlivem rodiny Sorošových na celou naší politiku. Mladý je prý mnohem horší než starý. Lze to vůbec? Vybrali jsme jen pár střípků z toho, co jsou už pro liberální média ochotna upustit. Zatím se výrazně kritiky moc nedočkáme, ale chceme-li slyšet skutečnou pravdu, je třeba si najít podcasty Filipa Turka, přečíst si vidláka, najít texty od větvičky, sledovat Martinu Kociánovou, zaznamenat články na Hajkovo protiproudu, případně prostě hledat alternativní zdroje. Můžete s něčím nesouhlasit, to je vaše právo. Nicméně souznění v názorech právě s Turkem je pro autora tohoto článku až démonické. Je jasné, že jen sbírání informací nic nevyřeší, ale při vás připraví na to, že je třeba pro změny něco dělat. Na Inadlet Life se již dlouhodobě snažíme otevřít oči mnoha spoluobčanům. Je to těžký a dlouhý proces, plno z vás věří až tomu, co po malých kouskách popustí mainstream. Ten vše dávkuje se spožděním, obavou o následky a pod dohledem liberálů. Zkuste ignorovat seznam českou televizi, večerní zprávy a zdění kolem vás si udělejte vlastní názor. Nakonec dojdete k tomu, že až na výjimky naše politická reprezentace slouží cizím zájmům, EU je vstupem do pekla a západ daleko za svým zenitem. Je třeba hledat novou cestu ve spolupráci s těmi, kteří oni stojí a vzali by nás jako rovnoceného partnera, nikoliv jako sluhy. A nečekejme na spasitele. Staníme se jim sami. Tak to byl dnešní poslední příspěvek. A protože máme k dobru ještě půl druhé minuty, mám tu pro vás citát buddhistického učitele a tantrického jogína v himalajských oblastech známějšího jako Guru Rinpoche, Padma Sambhava, v překladu doslova z lotosu zrozený, řekl Mládí rychle uplyne, zatímco utrpení narůstá. Zapomínání je silné, proti léku je však málo. Inspirace je slabá, rozptýlení a zábav však bezpočet. Píle je vzácná, lenosti však nadbytek. Světské úkoly jsou nesčetné, avšak činy dharmy ojedinělé. Špatné myšlenky stojí na prvním místě, inteligence je však málo. Ještě než se definitivně rozloučíme, tak si vás, přátelé, dovolím upozornit na to, že za dvě hodiny se studio Kalich vrátí se svým tříhodinovým kulturním programem. Tím pro dnešek končíme. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.